Čaues, ahoj! Dneska mi přišly další dva balíčky, o které se s vámi musím podělit. Ano, tohle video bude opět unboxing, ovšem ještě než začne, tak mám takovou menší otázku, prosbu, zprávu. V tomhle balíčku, který dneska v unboxingu ukazovat asi nemusím, ale když už jsem to nakous. V tomhle balíčku je webkamera. Tuhle webkameru bych chtěl použít na stream. Nedávno ve videu, který se jmenuje Ask, a pokud jste ho neviděli, tak se na něj určitě podívejte, máte na něj odkaz v popisku videa. V tomhle videu jsem nadhodil takovou jako myšlenku toho, že bych splnil přání jednoho ze svých odběratelů a udělal pro vás stream. Teď, potom, co těch komentářů o streamu přibylo ještě víc, tak bych to opravdu rád udělal. Ovšem, ta zásadní otázka zní. Kdy ho uděláme? Je pro vás lepší neděle, 25. tuším? Nebo pondělí 26. Zkuste se shodnout. A taky mi rozhodně napište čas, ve který je to úplně nejideálnější. Bude to můj první stream v životě. Moje první live vysílání. Strašně se na vás těším. Doufám, že tam budete. Teď už ale k dnešnímu videu. Jdeme na to! Mám tady další balík z EMP. A jak víte, na EMP kupuju výhradně popky. Tentokrát jsem je nekoupil já. Tenhle balík totiž mi totiž objednala moje přítelkyně k svátku, který jsem měl 13. dubna. Dneska je okolo prostě 20. a balík teprve dorazil. Jo, to je fajn. A přitom jako na EMP se dá většinou docela spolehnout, že doručej v čas, ve který slíbějí. Nebo v den. Uvidíme 3 popky. Absolutně nevím, z který strany to mám vzít. Pondělí bylo video s tématikou Harryho Pottera, včera bylo video s tématikou Harryho Pottera, tak teda pojďme ještě chvíli pokračovat v tématice Harryho Pottera. Zítra to musíme změnit. Jediná popka z Harryho Pottera, která mi v tomhle balíku přišla, je číslo 57. Než ji rozbalím, googluj. Rychlíci už vědí. Je to Hermiona Grangerová s Mandragorou. S Mandragorou mám už i Harryho, což jste mohli vidět v tomhle videu. Tam jste ostatně mohli vidět kompletní moji sbírku. Nicméně, tahle Hermiona do ní až dosud nepatřila. No, já teda musím říct, že jsem nečekal, že bude až takhle hezká. Ta figurka je opravdu nádherně propracovaná. Pojďme se na ní podívat. Série postaviček s Mandragorou je asi tak rozrostlá, jako jsou aktuálně patroni. Zkrátka a dobře, Funko vytvořilo 2, když vezmeme, že Harry má Mandragoru v druhé ruce, 2 úplně stejné figurky a jenom jim změnila hlavy. Na čemž docela slušně vydělávají. Ale víte co? Mě vůbec nevadí, že já, nebo mé blízké okolí, utratilo ty peníze na tuhle popku taky. Mně se líbí. Takhle vypadá. Já vám ji sem dám ještě trošičku v detailu, abyste se na ní podívali. Moc se mi líbí, jak má ty růžové tváře. Jo, nebo možná skoro až takový do hněda, ale je to moc hezky udělaný, takový jako dostrace navíc. Já vrchní ten, ty vole, make-up ten. No, perfektně udělaný ty sluchátka, nebo ty klapky na uši, jo. To je prostě bomba. No a Mandragora. To je něco neskutečně krásného. Bojím se ovšem, že bude trošičku křehká, takže s ní budu manipulovat velmi opatrně, když ji budu vracet do krabičky. Protože teď jdeme dál. Vy víte, že popky sbírám jenom z Harryho Pottera a nebo teď už nově podstatně ze Simpsonů. Takže co jiného může následovat? Vytahuju první popku ze série Simpsonů z tohohle balíku. And ladies and gentlemen, this is my first Bart Simpson. Gangster Bart,
vynikající s číslem 900. Nemám už 900. Blbost. Mám 902 Duffmana a mám 901 Barneyho Gumbla. A mám 899 Šerifa Wighama, takže gangster Bart mezi ně totálně, nádherně, krásně zapadne, tak jako jsem, teď do detailu! Ohromně se mi líbí ta jeho špičatá hlava a je hrozně dobře udělaná. No, myslím si, že Bart je opravdu hezká figurka. Je trošičku, jo, on se otáčí, aha. Jsem si myslel, že je trošičku uvolněný, ne. No, tak on je uvolněný, že jo. Jo, je to moc hezká figurka, respektive je to můj první Bart, takže si ho musím hodně vážit. Nicméně, moc se těším na to, až budu mít jednou takovýho toho správňáckýho v tom prostě červeným tričku, modrých kalhotech, má to tak, že on ty kraťasy. No, tak tohle bude pravý Bart, tohle je taková prostě jako, myslím, že je to z toho dílu, kdy pracoval pro tlustýho Tonyho, pro mafii, jo, skvělý. Jen tak úplně mimochodem. Zjistil jsem, že několik z mých odběratelů, třeba Simpsonovi až tak moc jako nezná, moc je třeba jako nesledovala, nebo neví o nich nějaký jako informace a tak, a proto třeba tyhle ty Funko Pop figurky jim nemusí tolik říkat. Jo? Tak jsem se rozhodl na základě týhletý ne až tak úplně podložený informace, udělat takový video, ve kterém vám řeknu zajímavosti o Simpsonech. Pozor, nebude to 20 faktů. Bude to 30 faktů. Ne. Každopádně, pokud to chcete vidět, tak já budu moc rád, když mi to dáte najevo. Třeba tím, že na tohle video hodíte like a napíšete mi do komentářů, třeba já nevím, hashtag Simpson. A když mluvím o Simpsonovi, myslím samozřejmě jen a pouze jedině Homera Simpsona, který ho teď nemůžu rozbalit. Jsem se tady snažil takhle jako pod tím, víš, a nešlo to. Tenhle Homer Simpson, ty vole, to je těžká figurka. Je z čarodějnického dílu a je to Homer v takový té krabičce, jako víš, jak je takový ten vystřelovací šašek prostě. Check in the box, Homer. Jdem se na něj podívat. Já jsem strašně zvědavej, jestli se mu ta hlava, anebo on celý, jako bude kejvat. Možná, že jo. Číslo 1031. Z čarodějnického dílu mám 1028, 9 a 30, jo? Možná vydrž. Řekl jsem to naprosto správně. Takže Homer se zařadí za ně. Nekejve se, nicméně určitě stojí za to, abyste se na něj podívali v detailu. Moc se mi líbí barva té figurky, barvy té figurky, je opravdu krásně udělaná, je velká, je opravdu jako těžká. Je to hezky udělaný, moc hezky propracovaný, každopádně jenom tak vysvětlím. Funko Pop figurky mají jako oči, nos, to je jasný, ale nikdy žádná, pardon, mají třeba z Harryho Pottera Lord Voldemort, nebo no prostě takový ty zlí, jako jo, tak ty mají pusu jakože smutnou, jako aby to znázornilo, že jsou zlí, ale jinak většinou prostě Funko Pop figurky nemají pusu. Takže Homer má prostě klasicky jenom ty svoje vousy a tím to končí. Končí tím taky tohle video. Já vám moc krát děkuju, že jste se na něj podívali. Děkuju, že jste pořád tady se mnou denodenně. A budu strašně rád, když se potkáme u toho streamu. Nezapomeňte, na co jsem se vás ptal, ještě jednou si to přečtěte v popisku. Lajkem mě můžete podpořit, potěšit samozřejmě, protože to mě vždycky hrozně těší, stejně tak jako vaše komentáře. A pokud ještě nemáte, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr. Odběry na tomhle kanále opravdu hustě stoupají. Já nevím, čím to je, ale začal jsem se víc věnovat tomu, jak napíšu popisek. Jsou v něm už i smajlíci, to dřív vůbec nebylo. Hashtagy, normálně hashtagy dávám do popisku videa. Jo, začíná novej věk. Mějte se pěkně, čaues.